To jste normální? Vy jste mi zničil normálně moje čestné prohlášení. Teď mi to ukažte znova. To mi ukažte znova, co se udělal teďka. Ale běžte se stranou. Běžte se Já jdu volat normální státní, jestli se nezačnete chovat normálně, tak já volám druhou státní hlídku, protože to není možné, ty vole, tady toto. On mi normálně posprejoval čestné prohlášení. Pane, upozorňuji vás, Já jsem tady, že neustále nahrávám a slovo ano. vole jsem zaznamenal. A tohle můžete? Samozřejmě, že já vám vás, ten já vás dokument nahlasím, verifikuji. jestli chcete jít jako se mnou do sporu, tak Takže pojďte, jo. pane. Půjdem. Pane, ukážu vám, jak jsem to dělal. Vy jste mi to normálně zničil. Jsem povinen i já se dezinfikovat. Dezinfikuji. Jo, a proč se mi postříkal ten papír, hej, chápete to, hoši? Tak vy nemusíte mlčet, jako. Ale mohou, to je velký rozdíl. No, tak aspoň řekněte, jako přijde vám to normální? Pane, to je jurisdikce Policie České republiky. Armáda České republiky je přizvána. Ale oni mají rozum, vy asi ne. Já asi ne. Dobře, jak myslíte? No. Takže teď už dezinfikovaný rukama šahám na vaše čestné prohlášení. Aha. To jste mi zničil. Tak. Tohle budeme na YouTube, to bude mít Tak. takovou sledovanost, že to Pane. je mazec. Aha. Jsem povinen vás upozornit. Zničil jste mi to. A zaznělo to tady a je to tady na té nahrávce. Jménem zákona. Dívejte. Natáčet můžete cokoliv. Ano. Můžete si pořídit významný záznam, nesmíte ho To je varost, tohle, umístit fakt. na sociální sítě. Ještě jsme služební úkon neukončili, to znamená, že do té doby, než ho ukončíme, Aha. to čestné prohlášení, což vy říkáte, dávno uschne. Ne, to neuschne, to jste zničil, roztrhnul a to se rozpije. Jak myslíte? Jako stojí vám to za tu srandu, za ten pruser, nebo to chcete smáznout a jako jedem? Pane, chcete se bavit takhle, jako slova průser a takové? Já rozhodně ne. Zatím vystupuji přísně, nestranně a korektně. Dvakrát si vás vyzval, Igore, abyste šel nikdo. do vozidla, neuposlechl jste. Ale Když vy mi řeknu ničíte jménem zákona věci. A neuposlechnete. No. Užiju síly, to vám říkám rovnou. Já dobře, já Budu volám upozornění. advokáta a volám, Volejte koho chcete, ale budete se jo, volám hlídku, jo? Volám druhou hlídku. Že vy jste se zbláznil. Vy jste se zbláznil, pane.